V této chvíli jsem ještě si vzpomněl, že chci přidat tady tenhle ten 25V 1000 mikrofarad low ESR kondenzátor. Tenhle ten kratší, tahle ta kratší nožička je minus a ta další je plus. Připojím to tady na tu základní desku, na tyhle ty pájecí body. Ty nožičky si asi trochu zkrátím. Tak tady si tam dopájím ještě nějaké drátky, kdybych náhodou chtěl využít tohodle připojení například pro napájení video vysílače. V dalším díle se podíváme na zapojení základní desky.